Ahoj Pařeni, zdraví vás Ruda z Pařenského ráje, přeju vám hezký páteční večer. Vítám vás u prvního gameplay nového remasteru, ten se týká hry The Last of Us Part 2, která už teda zažila mnohé převody. Původně vyšla pro PlayStation 3, dočkala se remasteru na PlayStation 4. A teď se dočkala remasteru na PlayStation 5. Jo. No a to si teď zahrajeme. A udělám z toho let's play, dohraju to. Už jednou jsem The Last of Us Part 2 dohrál. Když to tenkrát vyšlo pro PlayStation 4, pak jsem to hrál i na PlayStation 4. Na Pročku jsem to hrál. PlayStation 4 Pro. A myslím, možná jsem to i dohrával na PlayStation 5, ale jo, určitě dohrával. Ale nebyla to ta PlayStation 5 verze jakoby přímo na to dělaná. To je až teďko. Jo. Tak co to všechno obnáší, vám řeknu, dokonce je tam nějaký bonusový obsah navíc, takový survivalový. Ale já dneska pojedu asi tu základní hru. Nebo jestli chcete, aby jsem dneska, to spíš bych vyzkoušel zítra, že by se vyzkoušel ten survival mode. Jo. Teď si dáme normálně ten začátek příběh. A jakou zvolíme obtížnost, to taky nechám na vás. Jo? Probereme to po intru. Tak ahoj, já vás všechny zdravím a vítám. Tady Marpana, Pavla, Lumíra, Martinace, Mabu, Mišáka, Jakuba Macka, Martina Bláhu a další a další. Jdu vám nastavit interakce, soutěže, vykřičník, ahoj, vykřičník Loto. Generování paskojmu tež, jo, máte to puštěný. Měl by být puštěný všechno. Tak. A výjimečně streamuji na Twitch, a výjimečně to asi nebude, protože já tam mám nějakých 13 předplatitelů, tak by bylo nefér vůči nim tam nestreamovat, takže asi tam zase začnu, byť tam skoro nikdo nechodí. Takže tam se generují pak paskojny taky. Tak, tak je všechno puštěné. Tak už se gratuluje výhercům, tak už máme i výherce, tak to je skvělý, tak můžeme zatočit kolotočem, já se podívám. Dohrál si jedničku? No jedničku, to je dobrá otázka. Jedničku jsem tenkrát dohrál i na X. To bylo poprvé na Pařenském ráji, kde jsem to vlastně dohrál včetně toho DLC s těma holkama. Takže dohrál. Dokonce i seriál jedničku jsem celou viděl. Skoro taky na X. No. No a potom Left Behind se jmenovalo to DLC. No. Já to měl v rámci 24 hodinového streamu, jsem to dohrál. No a potom jsme měli, a to není tak dávno, to je tak možná 2-3 roky, nevím už přesně, no, už se to splývají ty roky, jsme to hráli znovu. Ne, to bylo nedávno, nedávno jsme to hráli. A to jsem ještě nedohrál. A to jsem pak začal hrát na počítači jedničku. Na nejtěžší obtížnost. A to je právě dilema. Jestli mám tohle taky začít hrát. Já jsem si myslel, že to nebudu dávat, to bylo pokusný. Ano, my jako jsme se vždycky dostali dál na tu nejtěžší. A bylo to strašný. Musel jsem cihlama do hlavy furt. Neměl jsem žádný náboje. Úplně jiná hra se z toho stala. Ale jako radost potom byla, když jsem zvládl tu tělocvičnu s bosem a podobně. Jo, s jednou cihlou, žádný náboje, nic. A jako dal jsem to. Tak otázka, ale tohle mi přijde mnohem těžší, ta dvojka. Jestli bych to taky zvládl na tu nejtěžší. Že byste to mohli zkusit. Jo? Já to nechám na vás, abyste potom asi v anketě o tom rozhodli. Jo? No a výzva by to byla pěkná. A tu nemáme dohranou ještě, tu PC verzi. No ta vyšla vlastně, není to tak dlouho, kdy to portovali na PC. A určitě se dočká i počítač tady potom Part 2 remasterovaný. Jo?
Ale já si myslím, že to bude na jedné vlně pak s tím seriálem, který asi vyjde příští rok. Nejspíš. No, on měl zpoždění kvůli stávce scénáristů, týkalo se to i téhle hry, tak vlastně se nenatáčelo. Takže jinak by to už letos asi ten seriál to měl pokračování Glass of Us, takhle budeme čekat se do dalšího roku. Tak nejspíš potom to vyjde i na PC. Takže PCčkáři se určitě dvojky taky dočkají. No. Zatím můžou hrát jedničku nebo si pouštět seriál, tu první epizodu, nebo jak to nazývám. Tak, loterii vyhrál Jan Hnízdil a nemohu ho najít. Já myslím, že asi člen není, já ho taky nevím. No. Ten je jako první, jo. A kdo je druhý? Děláme se. Marpan je třetí, já mu gratuluju. Jan Hnízdil je první a Myšák je druhý. Já tady taky v chatu nevidím, takže to je pak těžký. Tak se ozve, jestli jsi člen, to mi si nepamatuju. Jo? Pokud by si byl, tak máš kolotoč. Jinak asi Myšák, ne? Myšák je člen. Toho tady taky nemůžu najít mezi námi. To je jako to je blbý to dohledávání. No. Já zdravím Renatku, ahoj. Taky jsem Hnízdila nenašel. No. Hnízdile, kde jsi? Jsi člen, máš tam odznak nebo ne? A ten druhý, to je Myšák nějaký. A to tady ale taky nevidím, já tady nevidím. Myšák je člen, tak bude mít Myšák teda, no. Hnízděl se musí ozvat do chatu. Jdeme točit za tím kolotočem. Pro Myšáka nejspíš. Jo, kolotoč je jenom pro členy. Hnízděl něco vyhrál a teď člen vyhrává. No, nejvyšší výhru v dějinách, kolotoče, 1000 pař korun. Takže asi Myšákovi. Já se kouknu na konec chatu, jestli se pan Hnízdil ozve. Ne. Rudo, kolik má ten upgrade giga? To se můžeme kouknout, to já vám ukážu. Jo, a ty podmínky vám taky řeknu. Jo. Takže 1000 asi Myšákovi. Jo. Jsem tady. Myšák tu je, tak to dostane. Jo. A navíc člen je, takže jo. Takže Myšák měl 2345 pařkojnů a teď má 3345 pařkojnů. Gratuluji. Tak. No a my se můžeme jít podívat teda. Jak je to s tím remasterem. Vidíte, že mám tady vlastně otevřený dvakrát, protože tady jako PlayStation 4 verze a tady mám tu remasterovanou PlayStation 5. Jde o to, že já mám fyzický nosič. Ono to funguje i na ty fyzické disky. Nejenom na ty digitální, pokud vlastníte digitální verzi PlayStation 4, tak si vlastně taky jo, stejně můžete stáhnout remasterovanou za menší poplatek. Ten poplatek je 250 Kč. A týká se to právě diskový. Jak to funguje? A vložíte nejdřív diskovej ten disk first, jako první disk. A když to tam vložíte, tak v tom obchodě vám najednou naskočí upgrade PlayStation 5 za 250 Kč, jestli chcete koupit. Jinak by vám to tam nenaskočilo. Tak dáte potvrdit, zakoupit a se vám bude hned instalovat. A potom, když to chcete hrát, tak vám to napíše, že to vyžaduje vložení toho druhého disku. Ono totiž se to prodává na dvou discích. Je ten first a pak je ten druhý. Ten už mám strčený v PlayStationu. A když strčíte ten druhý disk, jo, to je dvoudiskový, to je velká hra, tak najednou to jde spustit. Jo. Takže je to chytře udělané, že musíte mít ten disk furt strčený v PlayStationu, ten druhý. A tím prvním to zase jakoby spustíte instalaci. Takže to ověří vlastně, že máte oba dva disky. Aby se nestalo, že byste měli jenom jeden disk a druhý jste třeba někomu prodali. A k čemu by mu byl jenom jeden disk? Že jo? Jinak kdyby vás zajímalo, za kolik se prodává
jen tak, jestli se to vyplatí nějak přejít takhle. Takže novou teď falze mají za 750. Běžně stojí digitálně i normálně The Last of Us. Mluvíme o PlayStation 4 verze. Jo, týhle hry 950 korun stojí. Jo, bez akce. Ale teď falze v některých obchodech to mají za 750. Jo? No a ten upgrade stojí 250. To znamená, že by vás to vyšlo na 900 korun. Jo? Kdybyste chtěli bazarově to pořídit někde, mají to třeba, doporučuji, ještě tam mají několik bazarovek, vím o tom. Presto, hry Presto, je to kousek od Bílé labutě v Praze, tak tam je to za 550 korun, jo, tahle hra. Když tomu přičtete 250, tak vás to vyjde, no, kolik, no, máte to spočítané, jo. To je vysoká matematika, to nechám na vás. Jo? Jinak to stojí normálně samotně kolem 12 korun, kdybyste chtěli koupit čistě digitálku, jo? Remasterovanou téhle hry. Ale pokud to takhle budete to, jo? Nejvíc se to vyplatí těm, kteří už tu hru jednou měli koupenou digitálně, anebo třeba mají to CDčko, DVDčko, Blu-rayko, já tomu říkám CD, DVD, ale to je Blu-ray, to je úplně jiný disk, jo. Ale ono se tak zažilo, že se říká CD, když už to není žádný CD, že? Takže kdo má Blu-ray této hry na PlayStation 4, tak taky 250 Kč má to remaster. A co je hezký, dneska o tom psal článek, myslím, že Indiano to chválil, že někteří si zakoupili tuhletu hru komplet, jakoby edici základní. A přitom mají tu hru na PlayStation 4 už, jo. Tak Sony jim automaticky vrací celou tu transakci, těch 1200 korun, kolik zakoupili, s tím, že jim tam píše, oni se jako přeobjednali jako nějakou limitovanou s nějakýma bonusama si přeobjednali, jo, jako předtím, ještě předtím, než to vyšlo teď. A on jim ty prachy vrací a píše, že mají počkat na den vydání, že vyjde ten remaster, který obsahuje úplně všechno, co tam měli, a že je to bude stát jenom 250, nebo 10 dolarů, nebo euro to je, jo. Tak ať si koupí to. Že by jako zbytečně prohloupili. Protože vlastně by měli za mnoho peněz to stejné, co můžou mít za mít. A to je hezký, ale přístup, že jo. Že takhle dobrovolně jim ty prachy. A třeba oni ani nechtěli, třeba by se, že tohle hra je tak úžasná, si zaslouží podporu. A ještě jim vrátí. Třeba někdo milionář to nepotřebuje, že jo? A on mu ty prachy vrátí a kup si tu levnější. Ta to je zase hezký, ale, že jo, tak na ně nemůžeme nadávat. Že to třeba někdo řekne, že ždímou, jako. U téhle hry bych to netvrdil, jo. No a ona i jako, přece jenom ta remasterovaná verze má něco navíc. Jo. Takže má řadu technických vylepšení, které vám umožní vrcholný prožitek příběhu Ellie a Abe. Tahle je přímo tvořená pro PlayStation 5, vylepšuje původní hru způsobem, který dosud nebyl možný. Je tam režim věrohodnosti, grafický výstup teď je ve 4K. To jsem se koukal, vy si můžete zvolit dvě nastavení. Buď nativní 4K, anebo 1440p přeškalovaný na 4K, ale 60. Tak vidíte, je tady zase i tak, i když je to remaster, tak vám stejně, ta hra je náročná, nabízí dvě volby, jo. Ale mezi náma ten rozdíl vizuálně už není skoro žádný, jo. Že to interpolovaný vypadá velice solidně a máte 60. Tak to asi nechám, protože ten, jo, graficky už to tady nějaký šok. Přináší rychlejší načítání, přece jenom tady je ten SSD disk a všechno, že jo. Plnou integraci haptické odezvy. Já předpokládám, že tam bude možný i ty dialogy haptické cítit. To dali až potom do toho part 1 toho remakeu. Jo. The Last of Us, co vyšel potom na PlayStation 5. Tak jste tam normálně při dialozích, jste znamená z toho DualSense. Cítili ty emoce, jo, když byl někdo našvaně, co se to vlnilo a tak dále. No díky, Pařané, za odběr. Pařané, díky za odběr. Takže tady
by to snad mělo být taky, ta haptika ještě víc vylepšená. Přece jenom tam to byla PlayStation 4 verze, takže tam ty věci chyběly, že jo, na ten DualSense ovladač. No. A tím vás to prý ještě víc stáhne do činnosti Eli a Abby. Obsahuje tahle verze, jak jsem říkal, i nový roguelite režim přežití. Tam budete mít mnoho postav, já teď nevím přesně, kolik jich je, asi 14, ale přes 10 určitě. A s nima musíte přežít. Jo? Je to takový roguelite, to znamená, že tam snad je i něco jako generovaný, nepřátelé nebo tak, jo? Nevíte, pokaždé je to jiný. A to bych vyzkoušel zítra, si to dal. Jo? Dneska budeme hrát jenom tohle, zítra si dáme ten roguelite a dáme si třeba pokračování tohle gameplay. A tam to bude zajímavý, no. Že budete moci hrát za různé postavy, včetně dosud nehratelných, za který se nedal hrát. Nechybí tam Dina, Jesse, Lev, Tommy, z nich každá nabízí různé herní styly. No. A je to prý mega těžký, je to vývojář se k tomu vyjádřil, že to bude úplně jako pro některý až psychický jako dost, jo, na prášky. Tak nevím. No, tak jdeme to, už jsem dlouho asi kycel, jdeme to pustit, jo. Tak zdravím Freddyho. Sony nic sama nenabídla a kdyby mi kamarád neřekl, že se to dá jenom upgradeovat, tak mám pořád tu plnou verzi za 12. Zajímavé je, že v článku píšou, že ten, kdo to koupil, ona ti sama nic nenabídla, ale nekoupila si to. A kdyby si to omylem koupila za tu plnou, tak by ti přišly normálně prachy. Oni tam píšou, že to vrací na ten stejný účet a pokud to nejde, tak ti to vrátí do PlayStation peněženky. Přišel by ti dopis, že ti to vrací. No. A tím, že si nic nekoupil, tak ti nic nepřišlo. Víš? Jako ne, že ti to nabídne, že si může. Ne. To až zpětně. Jo? To je až zpětně po nákupu se to dělá. Co? Ne. Ne. Co se Vandamovi zase nelíbí? To? Ta čeština, že tam je. Je tam čeština, samozřejmě. Syntéza řeči. Vypnout. Umožňuje předčítání zobrazeného textu. Ne, to nechci. To já nepotřebuji, aby mi do toho kycala. Já mi pokračuji. Tady si nastavíte rohy obrazovky. Můžete si to samozřejmě stáhnout. Já to dám naplno, až k rohu. Že? Tak. Tady je ten režim ty grafiky. Trošku se to mění, ale nepatrně. Když dáte věrnost, tak je to trošku ostřejší. Ale tak nepatrně, že to skoro poznat není jako. Vidíte tam, vy tam asi v tom streamu ani ten rozdíl neuvidíte. Právě jsem si říkal, že to je zbytečný. Jo. Kdyby to bylo nějak víc, ale ani já to tam nepoznám. Musel bych jít blíž k monitoru. A potom jako až z nějakého půl metru už jako trošku vidím rozdíl, že tady je to takový, ne úplně zubatý. Ono to taky vyhlázený, ono to je jako přeškálovaný. Jo. A tady je to jemnější. Jo. Ale když sedím od toho metr, tak už to jako nevidím. A to mám brýle jako. A dvoje dokonce. Takže bych jako nechal asi výkon. Ono i defaultně je nastavený. No, režim výkonu. No, tady zmizím, abyste si to dočetli. To přikrývám. Výkon je vyvážené rozlišení a snímková frekvence. Vykreslování je ve 1440p. Výskup je upscalován na 4K. Takže tak, cílových je 60 snímků. No. No a teď ještě to HDR, tak dáme taky zapnem, to samozřejmě, to streamuju v HDR, tak to musíme mít HDR, aby to bylo pěkný. A nechal bych to zatím defaultně asi. Co je to ten JAS HUD? V případě nepříjemného JASu HUD, obzvlášť při aktivní funkci HDR, nastavte nižší hodnotu. Jo, no to já takhle nevím, no. Kdyby tam byl nepříjemný jas samozřejmě, tak bychom to dali na nižší. Já to zatím nechám. A proč to bylo, ono to bylo vytažené na max, že jo? Já to tady ale nevidím rozdíl, oni mi tady neukazují. Tady nepoznám, jestli se tam něco mění.
No, tak já to zkusím takhle, kdyby to bylo nepříjemný, tak se s tím ještě pozrajeme. Tak, takže asi tak to nechal. Volba obtížnosti, ta bude až teďko. Tak, měli udělat 40 fps na 120 Hz, Jirka by chtěl. Nechápu, proč to neudělá. Já prostě kolik lidí má 120 Hz monitor nebo televizi. Je to zbytečný. Těch 60 ještě dobrý a potom už to nebude náročný. Tak. Takže tady máme příběh, není návratu. Není návratu je ten roguelite režim. Jo, on se tak jmenuje. Prožijeme sérii náhodných bojových střetnutí v průbězích ve stylu roguelite. Doporučujeme pouze těm hráčům, kteří již dokončili hlavní příběh. Už jsme ho jednou dokončili, že by se nic nestalo, ale v možnostech já se kouknu na to ovládání. Pamatovat prohození ramen, nějaký tyhle, citlivost kamery, DualSense, adaptivní spoušť, jo, tady tyhle, zaplý, odpor luku, zaplej. Já bych chtěl tady ten dialogy, aby byly cítit emoce, to tady určitě taky bude. Filmové sekvence zapnout, zapíná vibrace během filmových sekvencí. Tady, to je ono. Převod řeči na vibrace. To je to, co jsem myslel. Pokud je tato funkce zapnutá, mluvený dialog se přehrává také prostřednictvím bezdrátového ovladače DualSense ve formě vibrací. Takže hráč může cítit, jak je věta pronesena, s jakou emocí. Já si to zapnu. Mně se to docela líbilo. Ta intenzita se dá nastavit. Možná bych to dal na 5, no, ať to nemám moc. Vy to neucítíte, já jo. Tak, to je ten had, tam psali jasnost hadu, že jo? Tak to mysleli tu, vlastně tu nabídku, ten zaměřovací kříž a tak. Kdyby byl moc svítil, to kolečko, tak se dá snížit. To je ono, že jo? Jak jsme tam řešili ten jas. Tak tady máme asi všechno ve výchozi. Titulky, tady se dají nastavit velikost. Hele, bude vám to stačit, vy máte radši větší. Takovýhle. Jo. Necháme velký pozadí. Možná by se mohli stmavené. Stmavené zkusíme. Jména, ať tam jsou barevná jména, chcete jen barevně, necháme barevně. A směr. Když by tohle, tak by bylo vlastně vidět, z jakého směru mluví. Jo. Že když bude nalevo, tak bude jako směr tam. A když bude napravo, tam to nevím, jaký je ten směr. Zapíná zobrazení šipky vedle titulku, která ukazuje směr k řečníkům vzhledem k zobrazené scéně. To je zajímavé. To nebývá skoro žádná hra, tohle ještě jsem to neviděl. Šipky se nezobrazí u řečníků viditelných na obrazovce. Pokud je ten řečník na obrazovce, šipka není. Pokud není, tak vám to ukazuje šipku, z které strany on mluví. A to bychom mohli mít. To vyzkoušíme. Tak a barva. A můžeme dát barvu pařanskou, žlutou. Dáme pařanskou, ne? To vypadá dobře. Tak potom by to vypadalo takhle, ty titulky. Máme je stmavený, tak by to mělo být dobrý. No obraz máme teda v režimu výkonu. Zvuk. Taky máme všechno. Jazyk. Titulky, jasně, řeč, výzvyk. Výzvyk překladu, co to je? Zapíná výzvyk překladu textu v herním světě. Já, to nepřekládá to menu, ne? Já vůbec nevím, co to dělá. Asi když tam budu mít výzvu, šipku, tady, ten trojúhelníček, když to zmáčknu, tak to udělá výzvy překladu, jo? Že si můžu přeložit něco, nevím. No, já to nechám automaticky, jak to tam je. Přístupnost.
Jo, to je pro ty, kteří jsou handicapovaní a tak. To už jsem právě v part 2 zkoušel, když tak si najděte ten gameplay, že jsem si dal neprůhlednou kapucu, neprůsvitnou, přes hlavu a nic jsem neviděl, nic. A normálně jsem asi přes hodinu, možná dvě dokonce, jsem to hrál naslepo. A ono se to dalo. Jo. Ono totiž nejenom dotrpí kinetózou a třeba špatně slyší nebo neslyší, ale naopak, kdo nevidí a jenom slyší, tak může tuhle hru hrát. Jo. Protože tady se dokáže zvukové signály vám můžou říkat, kde je nepřítel, jo, kam máte jít podle těch vibrací a všeho. Vy se normálně jste schopni i slepej. Já jsem měl dokonce tady na streamu, jak on se jmenoval, Slepej Petr. Ne Černý Petr, ale Slepej. Měl jsem ho tu dvakrát dokonce. On je skutečně nevidomý a já jsem ho to nechal hrát. Ještě i nějaký další hry. Tak si vyzkoušel DualSense, ocenilo, a i když neviděl obraz. Tak si to, taky jsme to měli na streamu. Si může taky najít, jo. Tak. A co se týče v extra, tak tady máte, můžete volně hrát na kytaru, to je taková minihra, kterou máte tam pak v příběhu. A to v ostatní se vám bude odemykat v průběhu hlavního příběhu. A za oponou zahrajte si rané verze úrovní, které byly během vývoje vystřiženy. O, ještě tam dajte, jak když máte ty Blu-ray nebo DVDčka s tím bonusovým obsahem, kde to třeba někdo namluví, jak to, co dělali. A jiný. A to tady i máme. My tady máme i komentář. Zapíná komentáře během filmových sekvencí. Tam taky něco k tomu povídají. Za oponou. Tady si můžeme poslechnout oficiální podcast na The Last of Us. Výtvarné návrhy jsou zamklý, to se odemknu až v příběhu. A je tohle docela zajímavé, ty vystřičené úrovně. Na to bychom se mohli podívat taky zítra. Jo? Je to udělám třeba vystřižený úrovně a ten roguelite režim. Jo? Za oponou. A teď jdeme příběh, teď si chci zahrát normálně hru. Ještě se komu, co jste napsali. Jinak já zdravím Jana Janka, exkluziva nového. Děkuji za členství. Rudo už to půl s Filipem, se nedočká. A Luboš určitě taky, protože Luboše znám. Luboš taky. Rudo už to půl. Ne, Luboš řeší moje vlasy, jsem jak Dan Nekonečný. Já se musím naučit ty jeho zpěvy. Bubínek bych měl, já pak budu dělat i nějakou melodii. Já mám, někdo to po něm vzít musí, ne? On byl takový pozitivní, tak to budu muset převzít za něj já. Jo? Mám mu vizuálně nejblíž totiž. Šum svistu, ano, uděláme si, my budeme pařan švistu. Zmenši kameru. Už jsem ji zmenšil, věděl jsem o tom. Tak dobrý, jdeme to pustit. Příběh. Nová hra. Nic importovat nebudu, dá se importovat z jedničky. Tak a teďko, ta obtížnost. A to už je dilema právě. Já to hraju na zničující. Tu jedničku. Ještě nemám dohrál, ale zatím jsem to dával. Tak nějak. No. Hele, tak velmi snadno určitě ne. To budeme prozkoumávat a to je prostě strašně jednoduchý. Snadný, takový normální, no, to už je normální opravdu. Těžký, suroviny jsou velmi omezené, nepřátelé nebezpečnější. Přežití, intenzivně náročná výzva. Suroviny jsou extrémně vzácné, nepřátelé smrtící a zničující. Nejnáročnější a nejrealističtější zážitek. V tomhle herním režimu jsou upraveny režim naslouchání. Ten nefunguje. Aspoň jako by v té Last of Us Part 1 nefunguje režim naslouchání. To je režim, že můžete přes stěnu vlastně vidět, kde jsou nepřátelé. Jak se pohybují a tak. V režimu naslouchání je upravený tak, že je vyplay. Aspoň v Part 1 byl. Takže já jsem vlastně neměl přehled o nepřátelích. Já jsem to zjistil až, když jsem to jako párkrát umřel, tak jsem se naučil, jak oni chodí, kde oni jsou. No. Ale většinou se to člověk na to přijde až po několika úmrtí třeba. No, had prvky jsou taky skrytí, tak to je brutus. No. Tak já nevím, jestli tohle na tohle mám hrát. Co byste chtěli? To jako obtížnost. Asi vám dám rychle tu anketu. No.
Hlas lidu rozhodne. Tady si nastavím, oslovte publikum, zahájit průzkum. Tři možnosti pouze. Nebo čtyři, tam jdou čtyři. Takže normální. Těžká. Přežití. Zničující. Tak, a otázka je, jakou obtížnost. Tak, anketa běží. Máte na to 2 minuty. Víc ne. Tak hlasujte. Já jsem zvědavý. Volíte vy tentokrát. Pavel je, že nejlepší je normální. Hezky si učí hru. A my už jsme si jednou hezky učili, ale víš, asi může někdo dát můj gameplay, to jsem hrál myslím na normální. Já jsem to dohrál. Tady to budeme mít na deal teda. Já jsem tam to, kolik jsem dělal gameplayu, kolik bylo? 13 možná. Tady to bude dvojnásobný. To vidím. Nejméně možná, tyhle. To budu hrát ještě příští rok možná s touhle obtížností. No, musíme to dohrát. Co zvolíte, tak to pak jako musíme dohrát. Tak my budeme zkoušet různý varianty. Bude to Brutus. Zdravím se, Stanose, ahoj. Díky za pajdu. Je pátek, nech se snaží víc, než je nutný, píše Luboš. Filip je pro normální, Jakubce zničující. No jo, Vox Populi, hlas lidu, hlas boží. To bylo dobrý ten Vox Populi, to si, já nevím, kdo to si pamatuje, z těch starších pařanů určitě, ty mladší asi ani neví, co to bylo. To bylo po sametové revoluci, když tady televize Nova, jako první komerční Pařanská televize. Pařan daroval 50 korun českých přes Superchat. Zdravím vás všechny. Tak chtěla, aby vlastně, když je ta demokracie a každý si může říct svůj názor, tak ať se ho řekne i do televize. Tak udělali takový budky, jako jsou foto, ty fotobanky, nebo jak oni to nazývají, kde se můžete vyfotit na občanku, v metru. Tak udělali do metra, dali takovou letu. A tam byla kamera, já nevím, jestli to bylo za prachy, možná jo, nevím. A tam jste mohli něco namluvit. Nějaký přání, nebo co byste, co vás stíží na srdíčku. No, oni to samozřejmě asi cenzurovali, nedali tam kde jako ptákovinu. Ale to, co jim přišlo zajímavé, tak pak šlo v televizi, jako Vox Populi. No. A normálně jste tam v televizi, třeba po reklamě, bylo třeba ještě něco. Tam se sedla babička a vyprávěla, jak je teď všechno drahý. Že rohlík dřív stál 10 haléřů a teď stojí 50 haléřů. No. A mezi náma teď rohlík stojí 4 koruny. Takže to už babička ale nežije, tak už jí je to jedno. No. Takže takovýhle věci tam byly. Tak já budu ukončovat hlasovačku. Já koukám, normální má 48%. Má to hodně. Vyhraje to normální. Jo. Ještě lidi, hlasujte. Kolik to má teď hlasů? Kolik tam do co hlasoval? No to si pamatuju. Sice se ještě jsem chodil na základku, ale pamatuju si to, píše Luboš. Tady Martin je pro snadnou obtížnost. Zničující bude sranda. Zvolte obtížnost. 49%, 48%. 49, 48%. U toho normální. Já se musím kouknout, rozkliknout, jak to je celkově. To. No hele, všichni chtějí normálně, někdo tam... Zničující má 24, no, tak to už asi nevyhraje teda. Tak to budeme hrát na normální, no. Aspoň se dál dostaneme, tak to. Se vychutnáme hru teda. Nechcete to? My zítra si dáme ten survival režim, ten bude brutální dost. No, to už se nezmění, hele. To už by tam prostě nechcete ten zničující dobrý. Ale já na zničující hraju part 1 a na tento dohraju. Jo? A to taky někdy teď zase dám. To musíme dohrát. Tak já to ukonču, tu hlasovačku.
Celkem vás hlasovalo 53. Je vás na streamu jednou tolik, ale to nevadí. Normální 47. Skoro polovina z vás je pro normální. Zničující na druhém místě 24%. Přežití 18%, na těžkou jenom 9%. Tak dobrý, takže normální, no. Při objednávkový bonus uplatnit, já vůbec nevím, jestli tam to tam asi žádný nemám. Permanentní smrt je vyhla. Tady si to ještě můžete změnit něco. Permanentní smrt, to by bylo už moc těžký zase, že? By jsme daleko nedošli, museli bychom to hrát otočit. Hele, úroveň obtížnosti se dá kdykoliv změnit, ale to jsme mohli dát tu těžkou, ale kdybych to nedal, tak přepnu na normální, to se dá. No, už to máme, chtěli jste normální. Tak Rudo, kdo by chtěl sledovat tvoje trápení? Zničující tě má zničit a to chceš? A klidně, s touhle hrou jo. Co jsi dělal na tu grafiku teda? I don't know what happened. I was supposed to take her to the Fireflies and walk away. You go halfway across the country with someone. She needed her immunity to mean something. Starting to buy into that old cure business. Maybe I just wanted to do right by her. And then we made it. We found the Firefly. Because of her, they were actually going to make a cure. Catch. It would kill her. Sweet Jesus. Doctor? What are you doing? I won't let you take her. This is our future. Think of all the lives we'll save. Jesus Christ, Joe. What do you do? I saved her. Otázka je, zda by to chtěla, jakože víme, že ne. A kvůli jednomu životu zabil mnoho dalších. A pak jí lhal ještě. That's a lot. What does Ellie know? I told her they just ran some tests. I told her her immunity meant nothing. And she believed you? Didn't say otherwise. Hmm.
We should head back. Já předpokládám, že jste viděli minimálně ten seriál, pokud neznáte tu hru, že víte what's go. Někdo možná neví, co se děje. Možná by bylo dobrý to říct. Spoiler to není, protože už jsme to tady dohráli a někteří viděli ty seriály. Jeden seriál teda. A tam to bylo všechno ukázané. Tak jenom stručně je apokalypsa, jsou tady zombíci, jo, nějaká nákaza, už je to po mnoho let po té nákaze. Ellie je holčina, která teď už vyrostla, už je dospělá ve dvojce, tady tam byla ještě menší. A ta má imunitu vůči té nemoci, jo, přirozenou. A on právě ji měl dát do takového sanatoria, kde by z ní, z té krve, asi kostní dřeně, udělali protilék nějaký. No. No ale stálo by jí to život, musela by u toho zemřít. A to on nechtěl. On k ní za tu dobu, vlastně, co jí poznal, získal nějaký otcovský city a tak to udělal tak, že ji zachránil, ty ostatní povraždil. No ale ona byla uspaná, tak to nevěděla a potom, když se ptala, co se stalo, tak jí zalhal, že to jako účinek nemělo, že jich tam bylo jako víc, jako je ona, a že prostě, jo, že jí odvezl. No, ale ona neví, jak to bude opravit. A ona sama by se nechala obětovat pro to, aby lidstvo přežilo. Kdyby to bylo možné, aspoň naděje, kdyby byla, že ten lék vytvoří, tak by se nechala obětovat. Ona. Ale on by jí neobětoval, tak to dělal za ní. Takže ona, jestli se to dozví, tak ho bude nenávidět za to. A on ještě lhal. Jo. A teď si nastavíme tady tu grafiku. Já to zkusím na 4K. Tady přece není to tak ostrý, jak bych si představoval. Zkusíme věrnost, jak to bude vypadat. Jak to bude plynulý. No, to už je podstatně lepší. Jo, já bych byl schopen se na to, na těch 30 snímků si zvyknu rychle. Ještě to jednou zkusím přepnout do tamtoho. A i pro vás to nebude nějaký jako degradující. Ono totiž, když jdete do kina, tak je těch snímků ještě míň. Ono, ta filmovost při těch méně snímků je vlastně možná i žádoucí. Pojď na večeři, vystydne ti to. Ne, díky, já večer také nejím. A mám hodnou maminku, že jo. Takže proto do hry je lepší 60, no. Ještě to zkusím jednou přepnout. No, ta, jako to otáčení kamery je hezky plynulý. Hele, já vás snad zase nechám hlasovat, to rozhodnete vy. Já jsem schopen hrát na obojí, jo. Ale tady prostě vidím, to už je potom skoro, jak kdybych to hrál na tom PlayStation 4 Pro. Tam to jako možná bylo podobné. Vidíte to na těch stromech, jo? Podívejte se na toho koně tam. Já nevím, jestli v rámci streamu to pozorujete, možná ten, kdo to nemá zaplý a nesleduje stream ve 4K, tak to asi ani nepozná, ale ten, kdo sleduje stream ve 4K v HDR-ku. Teď je to upscaling ze 1440p, není to nativní 4K. A teď dáme ještě to 4K. No. No, ale jako je to poznat, ta snímková frekvence, no. A je tady jako mezi 30 a 60 je ten rozdíl zřetelný, no. Tam se mi hezky jako plynulý, kamera hezky plynulá, no. A tady vidíte ten rozdíl. Já dám anketu asi. Ještě jednu, poslední. Takže 1440p 60 anebo 4K je 2160p 30.
Pařan no. Stano se daroval 20 korun českých přes superchat. Dík. Tohleto, tomu se říká, že to je 2,5K rozlišení a tomuhle tomu se říká 4K, jenom aby jsme to specifikovali. No. Tak, běží anketa v chatu, zvolte, jak to mám hrát. Tak, já se jdu ještě tady zkoušet. To je taky důležitý. Jo, to otáčení tady tou kamerou je takhle, no. Tak a teď dáme tohle a zase dám otáčení. Teď je to úplně jemný. Borzo píše lepší plynulost než o kapku lepší rozlišení, kde to nepozná. U sebe já to poznám. Já nevím, jak to poznáte vy na streamu, ale je to poznat dost, to rozlišení teda. Jo. I na těch stromech, tím, jak je to upskalovaný, tak tam normálně je vidět jakoby mezera mezi těmi listy. Jo. Že tam jakoby jsou takový díry, až by se dalo říct. Nevím, jestli vám tam mám dát nějakou značku, ale když si to tady dám zpátky, tak je to takový jemný ty přechody, jo, na těch stromech, na ty vrcholky stromů, myslím. Tam to jde vidět dobře a i jakoby působí to opravdově tady, ten jak je na koni. No. Tam to působí víc jako hra, jako je to poznat, v mém případě já to vidím dost, no. Je to 4K, je prostě to mnohem lepší. Myslel jsem si, že to bude menší rozdíl, ale je to velký, jakoby. No. No, je to dost těsný hlasování, koukám. Stačí 3,5K. 3,5K, jo. To je jaký rozlišení? To je 2000p, jo. Nebo kolik. To ani není běžný. 1440p nebo 2160, no. Se většinou bolí. Plynulo se lepší, 30 je fuj, píše Jakub. No jo, tak co vyhraje, to nastavím. To. Ještě slezu z koně, jestli to můžu. No, to nejde, tady mě nepustí. Hele, tady je zombík nějaký natažený. Podíváme se ještě na detaily na zemi, takhle to docela jako jde, no, ale... I v té kaceně to bylo poznat, že to je prostě není v tom rozlišení. Jo, co tam bylo na začátku. No, to, takhle si vychutnáte veškerý ty detaily. No, je to ostřejší všechno, no. Co vám budu povídat? Je to hezký takhle. 30 FPS RIP, píše Petr. Jo. No, hlasování to moc poznat není, ale já to na televizi poznám hodně a výkon je o dost víc hezčí. Jo, výkon znamená 60 snímků. Jo. Já to ukončuju, tu hlasovačku. Měli jste možnost se vyjádřit. 3, 2, 1. Ukončuju hlasování Vox Populi. Dej tam 16 při 240 fps. Na PlayStation 10 to bude možný. Posun
nás do roku 2040, že jo, aby se nemuseli řešit. Furt musíme řešit tohle dilema. Jo. Já doufám, že PlayStation 5 Pro, který je ve vývoji, někdo už ho možná z vývojářů, jakoby nějakých těch herních studií, co spolupracují se Sony, má, že to nebudeme muset, ale asi budeme furt muset. Já nevím, kdy přestaneme řešit tyhle dilemata. Aby jsme měli jedno z nejlepší a ne furt to nebo to. No tam se ještě potom ještě přidá ray tracing, že jo, a mnoho další, tak stejně budete mít dilema. To z toho se asi někde nezbavíme. Takže vyhrálo, jo, vyhrálo 60 snímků, 1445. No zvolili jste si to, dobrý, chcete to mít plynulejší. Překvapilo mě to teda. Ale dobrý, chtěli jste to, tak to máte v režimu výkonu, jo. Pravda je, že v rámci streamu ten rozdíl není tak velký. Jo. Tam přece jenom degraduje YouTube taky něco, takže jo. Dobrý. Máme plynulost 60 snímků teda. Měli udělat 40. Pravda je, ve hrách, kde jsem si to třeba zamykal na 40, tak je to jako fakt dostačující, nebo 50 oproti 60. Je těch 40, jo, je takový jako, měli udělat něco mezi ještě. No. Čekaj přiblížit. Já se podívám ještě na tu trávu a na tohle, jak to vypadá, když to přepnu to. Mně to takhle přijde jako zubatá hra, já se nemůžu pomoct, ale tohle. Dej vole. To je tak hezký. Po co přicházíme hraním na 60? No podívejte se na tu trávu, jak je to, není to pecka. No. Počítačová hra to. Tak PlayStation 5 dilema nevyřešil. Tak doufám, že se dočkáme té verze Pro, kde to už bude v cajku. I tady, potom v rámci téhle. PC to vyjde příští rok, no já jsem říkal, že to tak se to sveze na vlně toho pokračujícího seriálu, no. Tebe mně to přijde, já už jsem tak navykej na tu grafiku, že mně to přijde skoro, kdyby hrál PlayStation 3, jako to. To mi to vybrali tohle rozlišení. Tady se nedá tolik kochat. No samozřejmě, až to bude na PC, tak to potom máme bez nějakých omezení, že jo. No si to pak vystřihnu, to pak budu hrát asi znovu na tom počítači potom. Připojím si DualSense, budu to mít včetně té haptiky všeho.
On se takhle je rozmazaný, ztrácí se z pozadí. I tam ten chlap ani není vidět na tom koni. Ale to je lepší. Hej, já budu hrát chvíli takhle a pak mi řeknete, jo. Třeba si zvyknete. Taky to máte filmový aspoň. It's okay. I got him. You go on. You sure? Yeah. Right. About what we were talking about earlier. Nebo co můžu přepínat u akce, to přepnu do tamtoho. Když není akce, necháme tohle. To můžeme napůl dělat. Ne? To je rozumný. Teď není akce, tak necháme čtyřka. Tady Jakub píše, že se vývojáři IT Doc na grafiku tady moc nesoustředili, přidali spíš obsah a skryli nahrávací časy, no. Nebo zkrátili, tak. No to je pravda, no. A haptiku přidali, no, to je pravda, Lucko. To tam přidal. Z toho vy ale nic nemáte, ale. Just give me a heart attack. I tried knocking, but... V rámci hey. Streamu, teda, jakože. Hey. What's up, Joel? Just checking in. Folks are... You know, talking about how impressed they are with you and how well you're helping out. It's good. Yeah. Tommy and I went out riding the other day and he, he told me a joke and I thought about you. It's, oh shoot, no, I forgot it. Something about a clock. How do you... Joel, it's pretty late and I gotta get up in a few hours. I want to show you something. Just give me one second. What's this? Some folks call this thing here a guitar. Funny. You want to hear something? Okay. Okay. Promise me that you won't laugh. Won't laugh? I won't. Trust in you. Teď budeme hrát Guitar Hero. Géčko, jo. A teď musím jako zabrankat na dotykovou plošku. Nebo falšně. Thank you.
I ever were to lose you, I'd surely lose myself. Everything I have found here, I'm not found by myself. Try and sometimes you'll succeed to make this man of me. All my stolen missing parts, I've no need for any more. As I believe, and I believe, 'cause I can see our future days, days of. Hezká písnička. There you go. Well, that didn't suck. I'll take what I can get. She's yours. No. No, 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 no. I don't know the first thing about this. I promised that I'd teach you how to play. You did. So what do you say, tomorrow night, first lesson? Deal. Okay. Okay. Do you remember the joke? What is the downside to eating a clock? It's time consuming. That's so dumb. Yeah. Good night, kiddo. Lucka vyrostla na country hudbě, jezdila na koni, máma, a ty ne, taky asi ne. Tady za Jirku nejlepší hra na PlayStation, co kdy byla vydaná, byla sofa, já souhlasím asi taky. Teď bude ještě starší, o 4 roky později, tam byla ještě, jsem si říkal, že ještě taková nedomrdlá, tak teď už je to lepší, už je dospělá. Hey, Conan. Sorry, I totally overslept. Just give me a minute and I'll get dressed. I heard you had quite a night after I left. She kissed me. It was just Dina being Dina. She didn't mean anything by it. I was talking about your fight with Seth. Wait, you kissed Dina? Oh. I thought this... We're broken up 1 week and you make a move on my girl? No. She was probably just trying to make you jealous. I would never... Oh, fuck, this is so weird. I'm messing with you, man. I don't care. Get dressed. You're the worst. It's kind of fucked up you did that. Teď to ukazuje, odkud mluví ta šipka tam. A ta šipka je docela fajn. Ale... Tak. No, Ailey je na holky, takže se nedivte. So tired. Co tady máme vlastně udělat? Ať se převlíknu, nebo co chtěla?
tady půjdeme k počítači. On tam nemá počítač, to má bundu. A zápisník. Bouchačku. A elektřinu mají, koukám. Hey, is Joel up? We got reports of infected out north. We sent him and Tommy out early this day. That sucks. Yep. Can't imagine they got much sleep. Definitely not as much as you. Shut up. I was just about to get up. Mm-hmm. I was. You got everything? Yes. No tu jedničku, jak se ptá Pavel, na zničující obtížnost už jsem chtěl dohrát, stihnout před vydáním tohoto a nestihl jsem. Takže to bude teď souběžně, budete mít v tom guláš, možná příběhovej. To tam to ještě není, to je před, tohle je za. No. A já počítám s tím, že to většina z vás už stejně asi hrála, viděla seriál taky máš. What? Let me see if I got this right. Dělám to stopy ve sněhu. She kissed me. Which triggered Seth to call you a not so nice word. Yep. Then Joel decked him. More of a push. And then you got mad at Joel. That part confused me. It was a strange night, man. Sounds exciting. Sorry I missed it. Sníh a oni tam to, kytičky, zeleninka, rajčátka, to mají vyhřívaný, koukám nějak, ten skleník. Be safe out there. We always are. Až bude akce, tak to přepnu na 60 snímků, jo. A když je kecání, tak to budu mít na 30. Aby jsme se kochali. Tady někdo píše, že všechny hry se nastavuje 4K30, že to jinak ani nechce. Maria wants a word with you. Where is she? The diner. Is this about Seth? No clue. I had to carry her out. Just tell her you never saw me. Nope. Where's your fucking loyalty? Excuse me? Já se, Pavle, nebojím, že trojka by byla dojná kráva a série šla do kytek. Pokud to furt Neil Druckmann bude mít v otěžích, tak ta hra nikdy ne to. Ta série neupadne. Hey, so we're okay, right? You and me? Yeah, of course. Dina and I are done. I know. It's just I don't want you to think. Ellie, we're cool. Promise. Tady Tango se ptá, proč nemám plus 3D sluchátka. Důvodem je ten, že bych to slyšel já a vy ne. Ono to nejde nastavit, aby to šel zvuk dvojmo pro vás a pro mě. Víš, takže v rámci streamu to musí mít takhle. Oni jsou USB, jak to... Já potřebuji, aby to šlo do toho HDMIčka, ten zvuk. Pohladíme ho. Hey, old timer. Yeah, get a good scratch. Hey. To je skoro jak Red Dead Redemption tady, tahle ta country vesnička. Hey, Jesse. Oh, hi. Jo. Super, už jsme vzali první díly. Můžeme pak vylepšovat zbraně. Want to grab some breakfast? No. Where's Maria? In the back. Where's
Excuse me. Ellie. There you are. Come here. Seth's got something he wants to say to you. I don't want to hear what that bigot has to say. Do it for me. Please. Fine. Seth. Seth, come here. Hey. Look, last night I was drinking too much. Sure. I'm trying to say I'm sorry. Maria tells me that you and Dean are headed out. Made you some sandwiches. Okay. Your steak. Thank you, Seth. Yeah, well, you be safe out there. Yep. I appreciate that. What you got there? Bigot sandwiches. Smells good. They're yours. You sure? It's fine. Let me walk you out. Okay. Jdeme asi taky ven, že jo. Tady je lidi teda. Musel být vydejcháno. When you go out, I want you to trade off with Tommy and Joel. Those boys have been up for far too long. Where do I meet them? If you go up to the Northwest Lookout, they're scheduled to arrive later today. Watch yourself. There's too many sightings of infected recently. Of course. I was gonna check out the creek trails. I'll need someone else to cover it. Ellie, you know the creek trails? Not really. Dina's done it a bunch. Díky. I'll have the two of them take it. Well, that solves that. Ellie, can I talk to you for a sec? So, look, I don't know what's going on with you and Joel. Maria. Guy really cares about you. And I'm sure he didn't mean to. We're fine. Yeah? Yeah. Okay. Okay. Sorry to pry. Be safe. Thanks. Yo, Dina! Assignments! Just give me a minute! We get your girlfriend to the stables, please. Já už se to vůbec nepamatuju, ten začátek, tohle. Jak to bylo. Jsem byl studa. Už je to asi hey, dlouho, guys, co jsem to fakt hrál. I just want to say sorry for running off last night. Oh, it's okay. I totally get it. I felt bad. Why? Because I started the whole thing, and I shouldn't have kissed you in front of all of those people. And no, you were drunk. It's fine. Well, still, I don't want you to think. No, I'm not reading into it or anything. You know what I love about you? How you let me finish my sentences. All right. Well, we should probably get going. Yeah. Ow! What the fuck? I'm not even playing! Because you're a chicken? You're a chicken! I hate this kid so much. You want to fuck him up? Yeah, I do. You asked for it! You better run, you little shit! Holy shit! Get to cover! Go! Go! U Boši ty keci o donatech si mohl odpustit, protože je to úplně obráceně, jo. Že by ses měl nad sebou trošku zamyslet. Oh, I'm gonna come over there and fight you, like, for real. Oh, I'm coming for you, Tiny. Šplhat můžu, jo. No tady máme akci, tak bychom mohli dát
ten plynulejší, jo. To je vlastně první nácvik takový akcičky, by se dalo říct. Oh, you like that? No, no, no. Oh, suck it. Oh, you better hide. In your face. Fuck yeah. Eat snow. Don't tell your mom. Your parents don't love you. I see you. My jdeme proti němu jenom, si jo, to, my jsme spojenci spolu tady. Ten kluk dostane, jako, oni jsou taky dva, takže musí být vyrovnaný. Nebo tři dokonce vlastně, ne? Děti 7 i 9, musíme vyhrát, to se to tam počítá. Tak jo, to hrálo se na 10, jsme vyhráli. All right, we actually have some work to do. Scram. I guess I asked for that, huh? Yep. No, klíč, kdo má tady, že je moderátor, tak to je hlavně ty skální, které jsou tady od začátku. Lucka byla jedna z prvních, která vlastně chodila na streamy Pařanského ráje. To bylo někdy v roce 2017, takže ona už je tady 7 let. No. A potom taky, kdo jak je rozumný. A to si myslím, že Lucka je. Jo. A nelíbí se, když tady někdo dělá nějaký bordel má, nebo má nějaký takový nehumanistický názory. Tak jsem jí ten dal ten klíč, aby to tady udělala ten pořádek. No. Vůči těmhle těm názorům. Takže tak. No jednou klíč dostala a potom ho chtěla zpátky. Nebo už ho nechtěla, protože něco se tam řešilo, že nechtěla něčeho zasahovat. A já jsem řekl, no tak si moderátorka, něco se jí tam nelíbilo, ale zároveň měla blbý pocit, že to nechce řešit ona. Říkám, si moderátor, tak to řeš, ne. Ona to ti napsala, že by... Tenkrát ten klíč dostal, že kdyby byla moderátorka, že by ho zabanoval. Něco takového. Tak se mi ten klíč dal, tak můžeš. No a potom zase nechtěla tu akci, rozumíš, když je to už pro někoho, když má někdo nějakou, jakoby, je to zodpovědnost a něco, tak se mu nechce. Někdo třeba nechce být šéf nebo rozhodovat i v práci, protože ví, co to všechno, jo. Někdo chce být jenom nějaký řadovej a do ničeho ne to. No, tak já jsem jí dal tu možnost, aby si to vyzkoušela, pak to zase nechtěla, no teď to zase dostala, tak to má, jo. Takže tak. A dokonce i občas si zasáhla, co si tak všiml. A hezky zasáhla, takže já jsem spokojený. No. No a co teď máme? Teď to asi zase přepnu zpátky. Protože už zase nebude žádná akce asi chvíli. A se Ellie tady zůstala sama. Je tady nějaký... Jo, tamhle jsou děti. Já jsem slepý, takže musíme tudy. Nebo děti už nejsou, už tady je jenom ona. Děti utekly, dostali nášup sněhových koulí a jsou v tahu. Thank you. Jakub, odeber jí to a dej to mě. Tady to vyčistím. Hlavně, že když jsem osobně s Jakubem, když byl na srazu prvním Pařanským, já jsem říkal, abych mu dal moderátora. Mě nemůžeš dát, já jsem hejter, nebo co říkal. Jo, že je ten takový, co dělá ten bordel v chatu. Ale on už nedělá teda.
jako přestal to dělat nějak. Už není rejpak. Říkal, já nemůžu být moderátor. Ale teď už by si to i možná i zasloužil, ale... That's a good girl. Look who's here. Thanks. Come on. To bylo ještě, Pavle, před češtinama. To nebylo češtinama s tou Lubkou. Oh, look who decided to join us. Yeah. One for you. And one for you. Open it up. Settle down, children. Tady teď right. Se by každý moderátor. You all know the drill. Jo, your routes, a my dos. A pane, si tu vejít někde. You can't handle. Come back. Ten hraje nějakou hru. Be smart about it. Určitě. All right. Get going. To já jenom, nejoby si Marpa myslí, že ho kontrolu, to jenom. Toho máme model a to stačí. Mně by stačil jenom jeden. Já se to taky zvládnu moderovat sám ten chat. Já ho mám zpomalený, jenom pročlený, tak není potřeba žádný moderátor v finále. Ani. Tu máme Abby, druhou stranu téže mince. Taky nějaké problémy má z minulosti, nějaký bubáky. Stejně jako Ellie. Už víte, která herečka bude hrát Abby v seriálu? Já myslím, že to zmiňovali. Jo. Grab your gear. I want to show you something. Já vím, ale nevím, jak se jmenuje. Ale... A představte si, že ta, co bude hrát tu Abby, původně snad měla hrát Ellie. A možná, že by se na ně hodila víc a bude hrát Abby. Ale asi musíte cvičit posilovně. Come on. This way. Nebo oni už to natáčí, tak, protože ona musí jít namakaná. Ona má trošku, jo, přece jenom posilovná. Ona trošku je takový, ne úplně jako chlap, ale taková trošku, taková mužnější je tahleta. It's cold. S ní bych se nechtěl dát paku, já myslím, že by mě porazila jak nic. No. Jak se jmenuje ta herečka, právě že nevím. Takový obličej má, docela by se hodil na tu Ellie, na tuhle, jako takový, taky takový jako kulatej trošku. Docela je podobná i na tuhletu. No, ale na tu Ellie by se hodila taky. No. Nevím teď, jak se jmenuje. Ellie zůstane stejná herečka, ta se mění nebude. No. Nakonec se na ně zvykli všichni. A už, ale hejt tři byli ze začátku velký na to. No. Nebo hejty. Co jsi dělal wandering around out here by yourself? Been restless. You too.
feel like the farther south we go, the prettier it's gotten. You want to keep going? Just drive all the way to Mexico? I've thought about it. I can see Manny's hometown. Yeah, I don't see that living up to his story somehow. Yeah, no, probably not. You did all this in the dark? Yes. Now, come on. Už mají prý vybraný herce i na Dinu a Jesseho, ale jména Myšák zapomněl. No to ještě budou články připomínat nám to budou ještě několikrát. We keep going like this. We're gonna be tired for today's trip. It's not that far. Is Mel okay? She seemed out of it these past few days. She'll be fine. You stop being weird, you're freaking me out. I'm not being weird. Oh, the panic. Careful jumping over these. Are you breaking up with Mel? What? No. You wish. I've had my fill. Thank you. Tak rozhod se na tu seriálovou Ellie ještě nezvykl. Jo, to jsem měl dát sprint, a teď se namočila. Takový kose se namočí to. Jak ten sprint byl Ellie jedna? Jo. Dobre. Can't all be as graceful as you. Clearly. What is that? You'll be fine. It's too high. Come on. Hey, eyes on me. Abby, stop looking down. Owen, do we have to go back this way? Consider it an opportunity to work on your fears. How about I work my foot up your ass? Abby, stop flirting. Is it? We made it. Holy shit. It's a fucking city. Yeah. Have you told anyone else? I wanted you to see it first. I saw an armed patrol go from town to an outpost over there. Few more outposts in between. They have electricity, guns. It's a lot of people. We can figure it out. Okay. Assuming he's in there, how do we get to him? We can corner one of the patrols and get confirmation, and then, I don't know. Maybe find a way to lure him out. Yeah, okay. I'm sure they'll be happy to offer that information up. Well, then we make them. Do you hear yourself? Okay, what do you want to do? What is going on with you? Nechce, aby přišla do otce. Tak už se mu nechce sehnat do nějakých nebezpečných situací. We can convince him, right? I fucking knew I couldn't count on you. Happy. I want what you want. But not at any cost. Hey.
Don't. See you back at the lodge. To je to město z poslední epizody, se ptá Luboš. Honza píše, Rudo, nejoblíbenější hudební skupina, nechám si pořídit o tebe. Pořídit, poradit si, já si chtěl napsat. Skupinu, moji nejoblíbenější, jo. Jak poslouchám víc, no těžko. Tady Jirka si koupil herní noťas, dal si noční režim, četa video super, jo? A jaký to má rozlišení ten noťas? Asi nebude 4Kčkový, ale to nevadí, že jo? HDRko to má? Máme jít tudy? Asi jo. Nebo neměl jsem to přeskočit na tu druhou stranu tam? Já to zkusím. Vlezu tam. Zkusíme, s rozběhem to zkusím, určitě. Takhle. Konec téhle hry, Luce rozervalo srdce na kousky. No. Teď ze začátku o tom nechce mluvit, no bylo to takový dost... I táhlý to byl konec a ta, všechno, co tam bylo, no, bylo to takový. Teď jsou si malé, no. Je to taková komplexnější víc, i jakoby, že neukazují ten charakter jenom v dobru u každé postavy, ale takový jako v reálu. Nikdy není člověk jenom dobrý nebo jenom zlej. I na tom zlým je něco dobrýho a na tom dobrým něco zlýho. Jo, takže... Proto dávají i tady dost prostoru Abby. Někomu třeba byla sympatičtější než ta Ellie. A to je na tom to hezký, no. Je to jako v životě. Shit. A umrzl chudák. You're alive? No ten už asi dlouho nežije. Tady asi budeme mít za chvíli akci. Já to asi přepnu už do toho druhého režimu výkonu. No. Máme připravenou bouchačku. Ten. Mačka několikrát rychle opakovaným stiskem, ty vole. Srdce lekne, to byl šok. Já to asi trošku tu hlasitost dám. Ty to rve bubínky až. To...
Už toho čtu. Tak ho zastřel, ty vole. Dobrý, jedna rána do hlavy to vyřešila. Je hodně zraněná, snad ne. Trošku ji zranil. Nahoru asi, že jo. Nebo ne, tam ne. Počkej, musí vylíst, ne. No. Půjdu, musíme jít i nudy asi. A tak asi tudy půjdeme. Nejlepší je headshot, to je jistota. To je i set mělo, tyhle. Už mi dojdou náboje, tyhle už mi došly. Tak to musíme uskakovat teda, ale teď. Můžu prohazovat strany, prava, leva, ale náboje nemám třeba. R2, rychle se vylečí. Podržením. Mačkám a nic. Tak zdravotní soupravu a teď R2. Jasně, musíme vybrat soupravičku. Tak. Chtěl by to nějaký náboje, to. Tak máme baterku, tak to je dobré. A, super. Tak rovnou si nabiju. Už chodí. Jedna mířená je lepší než tři nemířený. Říkali, tady se napakuju. To přečtem, ne? Komu se to dostane do ruky? Jmenuji se Seth, jsem ze San Francisca. Zkouším se svými dvěma syny dostat do Jacksonu. Přišli jsme o auto, o kompas, o zbraně. Před ranem nás přepadli, zabili manželku a nejstaršího syna. Snažím se jí podle mapy, ale v tom sněhu je to prakticky nemožný. Bla, bla, bla. A konec. Pokud to někdo čte, zkuste nás prosím najít. Myslím, že je středa. Bůh vám žehnej. A já myslím si, že tady někde bude jeho mrtvola asi.
Lékárnička, super. By mě to ještě nepřipadly, tady může být nějaký ty. Nějaký zombici. Nejhorší jsou ty, co dělají ty spory, takový ty, jak se jim říká. Mají tu hlavu už takovou divnou. Já jdu nahoru, se nemůžu. No, tak mi to zablokovat. Tak asi všechno, no. Klikeři. Jsem si vzpomněl. Ty jsou nejhorší. Pokud je to jeden na jednoho, tak je lepší ho umlátit. Uhnout, viď? Okay. Takhle uskočit a zaútočit. To máš pravdu, no. Pokud to není kliker teda. Tím neradno si zahrává. No, kdybych to hrál na ten survival, ten nejvyšší, to zničující obtížnost, tak bych musel víceméně všechno řešit bojem. To bych žádný náboj ani neměl, jako. Počkej, to je skrz takhle. Šipka a protáhnu tohle. Co baterka, to je lepší asi vypnout, ne? Tady je režim naslouchání, že vidím, kde je. Baterka je šipka nahoru? Ne, to. Jak se vypíná baterka? To? Takhle. R3. Já je radši vypnu. No, to je nápadný potom. Je to kliker, nebo není to kliker? Kolik jich tam je? Ten režim naslouchání je... Takhle, jenom jeden je, no a je zezadu. Tak ho sundáme, když je jeden. To zvládneme. To nebyl klikar, to je dobrý. Děláte mi šoky, ale... Pojď, hajzle, já tě píchnu. Jakub, to. Další náboje, super. Tak na tu normální obtížnost aspoň si zastřílíme, že jo? To jste asi chtěli. Tady je nábojů dost. Tak se můžeme jít někam pryč, tady už jsme to prohledali. Kde je cesta pryč? Jak ti to klouže? Počkej, my se přišli tudy, ne? Počkej, jak to bylo? Jak jdou stopy? Teď jsem asi zblblej, ale ona to nevyleze, tohle. No, to
To tudy ne, musíme na druhou stranu. No, to je také sváně udělat. Tak musíme na druhou stranu. Daroval 50 korun českých přes superchat. Tudy jsme sem, už si zpamatuju, tudy jsme sem přišli právě. Šipka dopředu a X to psalo. Tak musíme, díky za pajdu, musíme na druhou stranu. Takže ta cesta bude někde tady. Tady jsou nějaký dveře, no, tak tyhle asi musí vykopnout. No to tudy. Ne, ono to jde dolů, aha. Ty vole, skrce. Skrcní světýlko. Ještě tady slyším někoho. Já dám to naslouchání. Tady je dobrý, že můžu použít to naslouchání. Víš, že tam je. Ještě jeden. No to by taky při těžší obtížnosti potom to nejde. Nejdřív je omezený a v tom zničujícím tam to nejde vůbec. Já to tady ještě projdu, jestli třeba není něco v kuchyni plno. No, tady už asi nic nebude k sebrání. Ale zkusíme si dát, jestli to tady, jde se to v možnostech, obtížnost. Máme normální, hele, dáme si to přežití jenom. Hele, ono to nejde přepnout na zničující. Ne, přežití je nejvyšší. Ať byla ještě zničující, ne? To už asi nejde. To zvolíte jenom na začátku hry a potom už to nemůžete změnit vlastně, že jo? No, abyste měli do cíle třeba, když potřebujete splnit, jo, když tady někdo ten, aby se mu odemkl, jo, kdo sbírá ty platiny a tyhle ty různý. Takže to už vlastně nemůžu dát, ale můžu aspoň tu přežití. Abych to dal aspoň tohle, no. To je intenzivnější. Zkusíme to, jestli to budu dávat. Je to přijde na tu normální zatím lehký. Jo. Počkej, to bude restart střetnutí. Aha. To nechci. Tak to dám až potom po nějakém intru. Nebo něco. Nějaký cutscene. Jo, to by se nám asi restartovalo. Dobře si to udělal. Mám tě rád. Jsi jako můj syn. No, zničující bych musel hrát od začátku. Hele, až bude ještě nějaká cutscena, protože teď bych to musel zase opakovat. Tohle. To by se mi nějak restartlo, co tam píšou. Tak potom bych to zkusil. Tak a teďkon musíme... Počkejte to tady... Se dostat někam ven. Tudy asi. Jo, tudy. Tudy. Tak. A na tu zničující už to potom nejde přepnout na nižší teda obtížnost, že jo? To už potom nejde, no. Já nevím, já jsem dám asi zezadu to.
se neotočí, doufám. Když vystřelím, tak už o mě všichni budou vidět. A on jich moc není, teda. Tak šetříme náboje, že jo. Tak teď už asi o mě. Holka. Dej mu, dej mu. Tak. Výborně. Nějakou lékárničku bychom měli, že jo? Tak si dej. Nějaký náboje. Ne. Tady jsou i klikeři, jo, píše Vozo. Uvidíme. To jsem tady zase. Čili co se vrátil, ty vole? To je dobrý. Je tady rychlej běh tohle. Tak to už nemusíš líst, ale. A jsou tady stopy. Koní. To bude ten Joe, ne? S tou Ellie. Počkej, Joe. To už asi nežije. No to vám nechci vyzrazovat, jak to je. Já se přepínám na grafika i tady dá. I dokonce obtížnost se dá. Tak teď už bychom se mohli dát to přežití. Dáme ano. Dobrý. Jde to od z tohohle místa. A dáme si tu grafiku. Čtyřka. Zdravím Jaroslava. Ano, je to na PlayStation 5. Je to ten remaster. Remastered. His parents. They will always be family, but we were just on autopilot.
How come we never talked about this stuff? I don't know. It didn't feel... You never really talked to me about Kat. Yeah, because... There isn't much to talk about. Yow. I got the impression that you didn't really like her. I don't care about her one way or the other. Okay. No, I think she's a talented artist. I've grown to like that tattoo of yours. Well, that's so big of you. And I think she wasn't right for you. Interesting. Shut up. Okay. You can tie Shimmer up. You want to see something spectacular? You're going to point at your face, aren't you? Nothing is that spectacular. Oh, brother. Come on, stupid. Taky má světlo, tak to je dobrý, můžeme taky zapínat. A krásný výhled, ano. Budeme se kochat. No, you think of this view, huh? It's pretty nice. Yeah, this route has its perks. Where we sign in? Míšák radil, že jsou tam klikeři, ale nebyli tam. Tak možná na, právě na tu těžkou obtížnost by tam byli, že jo, je i min klikerů, jak jsem tam měl ty nepřátelé. Tak teď jsem dal tu nejtěžší, co teď šla zvolit, tak uvidíme. Who do you used to do this route with? Jesse? Eugene. Right. Ah, oh, Eugene. Man, he was funny. Oh, yeah. Plus, he taught me about rewiring electronics and stuff. May we all be that sharp at 73. May we all make it to 73. Through here. Já si postavím tady. Sign us in. What was this place? It used to be a radio tower. No sign of infected, or non-infected for that matter. Seeing a storm a couple miles out. Mrtvá koza u Sunny Days. Uvnitř jsme našli tři runery. To jsou ty, co běží. Zlikvidovali jsme je. Jeden runner u hlavní silnice. Zlikvidoval jsem ho. Tady píšou o klikér. Dva klikéři u benzinky, zlikvidovali jsme je, jinak někde někdo. Tady narazí na stopy, dovedli je do tam. Dospělý dítě. Dva dospělý a jedno dítě. To se tam taky napíše. Ellie a Dina. Všechno čistý. Come here.
town up ahead's our last stop. Take a look. Ah, there's a ski lodge. That's the one on Tommy and Joel's route. That's the one. I see a strip mall? Oh, with the supermarket? No, town's past that. There's the town. With the big tower thing? Yep, that's where the next lookout is. To už je asi všechno. To jsme si prohlídli. Ty hory jsou taky hezky pěkné, jo. Let's get back to the horses. To se nedá otevřít, jo. Mixážní pult. Hezky analogový. Question. Were you wearing those same clothes yesterday? They're clean. No judgment. It's patrol, you know. We're here to kill infected, not to look fancy. Still look nice. Thank you. Tak co? Jdeme dolů, ne? Nebo máme jít i nudy? To se vracíme zase. Možná ne, nebo tady vylíz nahoru. Počkej, tak asi ne, asi máme jít i nudy teda. Přece nebudeme vracet. Bych tady něco. To možná máme pryč. Tak já jdu s vámi zpátky. Uvidíme. Tady máme koně. Tak pojedeme na koni. No. A tady jsem se koukal. To jsme prolezli? Neprolezli. Tady je skřínka. Já zdravím všechny pařany a díky za lečiky. A máme náboje do pušky. To se hodí. To si vezmu. No víc toho tady asi nenajdu. Tady se kouknu ještě. Když jsme přišli. Like Eugene. From a stroke? No, from old age. Living a long life. You? No way, come on. You're way too reckless. Oh, look who's talking. Budeme konečně, pojedeme trošku rychleji. Čímej dá trysky. Co to tam bylo? Nebylo tam nějaká mrtvola? Ne, je to byl kámen. You know how you're gonna die? Let me guess. You're gonna kill me? Je to vypadá hezky ta voda tady. Fuck you. Čo? To vypadá hezky, ty jo.
A ty kry, jak normálně přes to jdu, tak oni jako praskají. Mizí. Hele. Uděláme taky kolečko tady. A dokonce, když to takhle dám ze spoda, tak to fakt působí, že to je jako na té vodě. Pěkný to. Díky za paskojny. Fane si ještě pamatuje, jak jsem streamoval poudu. To streamuju furt. Teď vyšel ten dvojka. Remaster. Taky streamujeme. Ty jo, pěkný. To je skoro na screen, hele. Jak to máme v chatu? Já si udělám screen. Je křičník screen, že jo? Tak. Zmizím za chvíli. A se napiju aspoň. Tak, můžete dělat screeny. To Pavle není vidět, vykřičník odběr. Když je screen, tak je screen. Nic to nepřehluší. Nebo možná tohle přehlušilo zvukově, ale vizuálně ne. Můžu se sednout, když budu chtít. No možná můžu a kouknout se do baráku, ne? Se nám pakuje. To je asi nic nebude. What do you know about this place? Tady nahoru možná. Just another evacuated neighborhood. Infected almost never make it out this far. We usually catch them on the outer perimeter. What are you doing? To CDčko tam. I was thinking of inviting Joel to watch a movie. Oh. You guys good? Yeah. What movie are you guys gonna watch? What's Joel into? Curtis and Viper 2. That's the one that's been on my radar for a while. Oh, wow. The dopis Santovi tohle. Poor kid. Chtěl by zbraň. We used to watch these cheesy 80s action movies. He's really into them. Oh, no. I actually really like them too. What about you? What are you doing later? Some people were talking about sneaking out. Going sledding. That sounds fun. Yeah. Brýnky, antibiotika. Se můžu osvojit nové dovednosti. Maybe I'll play guitar for you. Okay. No, what's Curtis and Viper 2 about? Okay, so two former commandos that go rogue to fight bad guys. And I think in this one, they go up against Russian spies or something. I'm more interested in this than I thought I would be. All right, so the young one, Viper, he's a trained ninja. And he's a complete badass. So how old is he in the first movie? 10. No, mám dvě antibiotika, potřebuju 30. I think they made 4. Jeez. Joel actually saw the last one in the theater. Isn't that crazy? Yes. You think anybody out there is still making movies? Has to be. How do you know? I mean, what if they're all just like us? Just surviving day to day. Well, I write new music, so
someone had a camera. Wait, hold up. There are original Ellie songs? Why haven't you played any for me? Prohledala, jdeme domů. Well, I don't know. Come on, will you play one for me tonight? Ještě ten karavan, tam se asi nedostanu. Můžu se podívat, ale by náhodou to šlo otevřít. Hele, on je otevřený. To. Já už si to vůbec nepamatuju, to už je dlouho, co jsem to hrál. You think people really travel a lot in these days? Wouldn't you? I mean, if I'd lived pre-outbreak, yeah, I'd go see the whole country. Or travel to another country. Maybe one day we will. Keep dreaming. Jesse talked a lot about going to Canada. He said there's these, like, giant waterfalls out there he wanted to see. Really? He's such a hardcore Jackson guy. Everybody's got their dream. Tak jo, tak tenhle barák, ten je rozbořený, co úplně, ten sešel. Se prohledali. Nevím, jestli ještě tady něco bude v tomhle tom. To už asi ne, tam se nedostanou, to je nějaký celý. To je nepřístupný. Tak asi pojedeme zase. Ještě tamhle nějaký, ale to nevím, jestli bych se tam dostal. Jo, tam bych nahoru vylez. To zkusím teda. Superhero cards you're all into? Oh, yeah. A konečně. Zase jenom po jednom. Na tuhle tu těžkou obtížnost nebudu moc dávat těhle surovin. No. Že ty náboje. Zdravím, Rudo, je to pecka, viď? Ani nemluvíš, jak jsi zažraný. Dnes jsem udělal upgrade ze 4 na 5 PlayStation. A zahraju to znova celý. To je rozumný, no. Tak si to užij. To je zážitek i při opakovaném hraní. Jak tak koukám, píše Myšák, tak jsou uvědomují, jak moc závidím těm, jo, tak si uvědomuji, si chtěl napsat. Jak moc závidím těm, kteří to ještě nehráli a čeká je první průchod hrou. No to je vždycky největší zážitek, no. Ale pro mě je to zážitek stejně, to, já už si to nepamatuju, tu dvojku, jde vidět, že už je to dlouho, co to hrá. Musíme přeskočit, ale skákej. Tak, tady je nějaká krev. To nevypadá dobře.
you think it would take to bring down a moose? More than one. Where the hell are they? Let's go find them. No, takže to vidím, že si přepneme obraz na 60 snímků. Vybavíme se dlouhou bouchačkou. Já zdravím všechny pařeny, díky všem za lajky. Kdo nedal, může dát. Je vás skoro 100. Lajčiků je kolik? 61. Hmm. Krabé teda. Shit. I hear some inside. How the fuck did they get in there? More importantly, how do we get in there? Dina, this way. Hledám to. Je ze zadu. Je tam jeden. Takhle. Tak to můžu sejmout ze zadu. Něco ožírá zrovna. To na to, že už tady to není další. Tam pak bude další místnost, tam budou zase, to je jasný. Tady pak můžeme jít oknem. To se dá kým otevřít. Ne. Tohle ne, tak zkusíme tyhle dveře ještě. Jsou otevřený. Dejte si příklad z Vaška. Buďte jako Vašek. Dává like hned, jak se přihlásí na stream. Maybe we'll get you a new personal record today. Tudy půjdeme, no. Tady vezmu ještě tohle a jdeme nahoru. Nenápadně. To tam taky někoho sejmula, koukám. Co, zbyly tam náboje u tebe? Ne, to už jsi se vzal. Hele, ta krev, jak se postupně rozlije do toho sněhu. Jak je to realistický, vidíte to? Takový detaily úplně tam jsou.
koukám, že je asi jedinej zase. To bude v pohodě, teď je zezadu. Nesmíme křápnout na něco, co dělá zvuk. To. No on tam byl ještě jeden, no. A je neviděla ho přes to. Tamhle taky. No ono to nesvítí, to má asi jenom určitý dosah. Ale to je asi tím, že to hraju na tu těžší obtížnost, na tu vlastně druhou nejtěžší. Potom zničujícím. Že to je jenom, opravdu jenom na pár metrů. No my budeme muset i k němu sundat tam toho ještě. Já můžu odlákat cihlou třeba. To nevím, jestli byl dobrý nápad. A jdal se do pohybu aspoň. Teď se neotáčí, kamaráde. Hezky tam zůstaň. To bylo asi poslední. Looks like it. Já se tam kouknu, jestli tam ještě nebylo něco k sebrání. Let's keep circling the building. There's gotta be a way in. Tady jsem něco viděl. Tady šuplíček. A nic. Ještě jeden. Taky nic. Já vám dám hlasovačku, abyste to ohodnotili, tuto hru. A ještě budu pokračovat chvíli. Já z toho asi udělám 3-hodinový stream, ještě půl hoďku můžu. Teď je pátek, taková peckovka. Je škoda hrát tak krátce. Ale hlasovat už můžete hodnotit. Já vám pošlu ještě pravidla do chatu pro toho, kdo to nezná. Hodnotí a hlasuje se na YouTube. A zdravím Zbinka, jsem se ani nevšiml, že tady jsi. Ty tiše to sleduješ, viď? Mlčky. Máš to ve VR-ku puštěný? Na tom MetaQuest 3? Asi jo, viď? Jsi to oblíbil. Ono to je pecka, to VR. Kam šla na kámoška? Když dám ten pohled zastřený, tak ji vidím, tamhle. A pomohlo mi to, abych ji viděl. Tak teď musíme opravdu nahoru. Tak mi uděláš stoličku? Ne, já udělám. To bude. A teď je vytáhni. Že jo? There's a hole in the roof over there. Here. Thanks. Look, see? All right, let's figure out how to get in there. Tady to podlezem. Dina, under here. Asi myslím si, že teď chvíli akce nebude, tak bychom si to mohli zase dát na ostrost. Ty vole, tak jsem se spletl. To jsem se spletl, ty vole. Sundej ho. Dobrý, fuj. Are you clean? Yeah. Just banged up.
please die of old age and not because you get infected. I really don't want to have to shoot you in the face. Deal. Cool. No, ale vypadá to fakt dobře na tom sněhu. Takhle to nevypadalo to. No, já to zkusím tady protáhnout se. Teď se někdo omlouvá. Anything good back there? Actually, yeah. Nice. Pramto, díky za podporu. To bude asi jinudy ta cesta. Pařan Franta Zumor daroval 100 korun českých přes superchat. Tak, a co my tady? Slyšel jsem tam nějaký? To asi nenazvednem. A já se tam jdu ještě podívat, jestli to tam něco nevedlo ještě. Musím něco přehlíd. To se dostáváme do té dodávky. A tady už nic není, ale tam nepřelezu ty balíky. A tady je taky zavřený. Tady by se to možná mohlo přelít ten plot. To je taky blbost. To ne. Nahoru. Jo, tudy nahoru tam. Už to vidím. Tak se musím asi rozběhnout, abych tam skočil. Zkusíme to. Tak. This way. A ten sníh je pěkně zpracovaný. To je úplně fakt jako dobrý to. I'm in. Hey, got some alcohol. A couple of rags. Here, fix yourself up. Tak máme udemčený recept, tak se určitě co vyrobit. Tohle si můžu vyrobit. Lékárničku. No, jako asi by se to hodilo, protože ona je nějaká zraněná. Tak se uzdravíme. No, to naskočilo. Jsou tu spory. Jo. No tak tam budou klikeři, tak to si zase přepnu teda. Mám akcičku za chvíli. No si můžu svítit, klikeři oni nevidí, ale zase na druhou stranu velice dobře slyší.
Remember, I don't want to have to shoot you in the face. Oh, that's so sweet. Tady už je to napadený. All these spores mean they've been here for a while. Keep your eyes peeled for older infected. Yeah. Is this part of the supermarket? I don't know. I think we're above it. Let's get to the ground floor. Tady se protáhne. Zatím nic neregistruju. Je tam trezor, no musím zjistit ten kód, ale... Je někde napsaný. Možná u počítače. Tady na, v tom dopise by mohl. Čau Kristo, nechal jsem ti v trezoru dobrý zboží. Kód k němu je datum, kdy se můj hodný kluk stal zaměstnancem měsíce. Neupovažuj se to prodat nebo rozdat. Máš na to. Máš to na ty svoje záda, jasný? A ti ti líp, Bina. Kdy se hodný kluk stal zaměstnancem měsíce, takže někde tady bude možná nějaká nástěnka a tam bude zaměstnanec měsíce a bude tam datum. Tak to bude kód. Se koukáme, třeba to bude nějaká tady ta nástěnka. Tady, to, tady je kalendář, tam něco označím, není. To může být místnost vedle. By mohlo být tady. Doplnit v počtu 27 kusů. Už můžu něco z toho vyrobit, jo. Cené. Kód hodného kluka. No, to je jenom ten dopis. Tále nevíme, kdy se stal zaměstnancem měsíce. Třeba to zjistím tady. Teď už se do toho trezoru nedostanu, ne? Zase propadli. Ježiš. Sundej ho! Proč nestřílí? Shh.
Já mám zbraň, já můžu... A pak já... Může je zabít tiše, že jo? Když jich je víc, to je nebezpečný. Mě uslyší. Zezadu nožem je můžu zabít. To byla rychlovka, vždycky ještě kus nějakého toho cévy vytrhne vždycky. Žíle, opět, vyleze. Počkej, já vím, že tam jdeš. Tak to nejde teda. Budeme střídat to, udeři. Ty vole. Třikrát, jsem se netrefil asi. Tak ještě jednou, já jsem dám to. Kolik jich ještě je? To byly jenom dva, ne? No, tak to je dobrý. And then get the fuck out of here. Speak in my language. Dostanu se ještě k tomu trezoru, nebo už se nedostanu? My jsme se propadli dolů. Trezor je někde nahoře, to. Mám si vzít tu flašku, já si vezmu. Našla dveře, jo. From the knees. Tady Honza radil, že to kód je tam, kde jsou limonády, v plechovce odkoli. No tak to už asi jsem dávno promarnil. To by mě nenapadlo, já myslím, že to je někde na nástěnce. Molotov zápalný. Careful with that. I'm a pro. We're not done. Co můžu pak vyrábět? No, teď už nemám potřeby na další výrobu. Půjdem nahoru, teda. Ještě tohle si vezmu. Tady je to namíchaný. Klikeři normální. To bylo tichý zabití, to by snad nemuselo přilákat pozornost. Máme kliker. To budu muset sejmout. Tohle klika. Tak není jeden, já se slyšel, tak jeden, tak toho dám. Trezor už je pryč, tak no, tak je pryč. Jsem nečekal, že se propadneme. Co kdyby, kde jsou ty klikeři oba? Tady jeden, ten druhý je někde.
odkud se vyřítí ten druhý. Kde je ten druhý kliker, ty vole? Už musím utíkat, ty vole. Ne. Ne. No musím postupně. A teď tam nebyl ten druhý vůbec. Ten zaměstnanec měsíce tam byl taky, jo. To byl jeden z klikerů. Já jsem ho ani nepoznal, to vypadalo jako ženská, to. Tamhle je, ty vole. Myslím, že má nabito plně. Můžu vylíst na něco, aby na mě nešli. Já už nemám náboje, já potřebuji přehodit bouchačku na tuhle. Tohle. Ta uříkaná chudá holka. Vole. To je psychárna strašná. Tak co? Máme to vyčištěný. Any still moving? Fuj. Nope. You know what? I'm impressed with us. Okay. Let's go to the next lookout and take a fucking break. We earned it. Agreed. Do you see a way out? Se kouknu do regálu, tady snad ještě něco bude, co by se hodilo. Jsme v obchodě, ne? Už je to hodně vyprodaný, koukám. Tak se koukneme, jestli tady není nějaká podpultovka. Skladiště. Dobrý by bylo, kdyby mi to ukazovalo i věci, co se dají sebrat, nejenom lidi. Tady tenhle ten režim. Přežití, nebo jak se mu říká. Kam ona kouká. Tady vylezeme nahoru, asi těžko tím. Thank you.
Možná přes to skladiště. Máme ty. Cože je tudy? Aha, my to musíme nazvednout. Nepřivezli zboží, vej. Okay, here's what we're gonna do. You're just gonna hurl me up through that hole in the roof. Okay. Rudo, a připojit ten 3D Plus a externí mikrofon taky nejde, když to máš ve tvé výbavičce. No, mikrofon neřeší zvuk ze hry. Mikrofon není problém, ale zvuk ze hry byste neslyšeli. To se přepne na sluchátka a nejde to dvojmo, kdyby se to zrcadlilo, aspoň by to nešlo. Možná, že to aktualizaci udělali, že se dá někde tady, jako, nevím, jestli tady by se to třeba... Teď se to přepne tady menu asi, že by se to zajeli tady někde na zvuk a tady by se to muselo. Jo, tady je zařízení HDMI a to se změní na sluchátka a už vám nejde zvuk do kabelu a tím pádem do streamu, víš? Já bych ho slyšel, a vy ne. No. Takže jedině, kdyby to šlo nějak zrcadleně, obojí. Potom by ty sluchátka měly pro mě význam, no, ale jinak nemají. No, to mi se nejde. Jo. Cable here. Aspoň předtím to nešlo, když je tenkrát vydali. That should hold us. To takhle hodím na to. Myslíš, že to je dobře? Bo přes tohle možná. Get over. Takhle. Fuck yeah. Okay, that's good. Here I go. Dneska budu pařit do půlnoci, píše Franta. No to ne. Budu končit za chvíli. Zítra budem pokračovat, dáme si ten survival režim a ještě se podívám na nějaký bonusy, co tam přidali. Že tam bylo něco zajímavého. Nějaký ty scény vystřižený nebo něco takového. Tak si můžu zase přepnout na ten režim ostrosti. Jak se i tváří, jak to fouká, víte, tak je celá zmrzlá. Nemá příjemný obličej, že by se jí to zrovna líbilo. Kolik máme? No, už bude půlnoc, že jo? Ne, 11, ale stejně ten strip už je 3 hodinový. Bych pokračoval odsud. Ty 3D Plus jsou přes USB. Já vím, no, když jsou přes USB, tak se přepne výstup, no, zvukový. Pak nejde, no, bohužel. Já si to uložím. To zase výhoda. Třeba toho VRka je, že tam jde fakt nastavit, aby to šlo dvojmo ten zvuk. Jo. U všech VR, co jsem měl. Ale tady to nejde, no. Tak
uložený to máme. Pokračovat budeme zítra. No. Už jste stejně začínáte odpadat. Už je, vás tu není 100, už je vás tu 80. To už je slabota. Tak. Takže tohle byl první gameplay. Vaše hlasování dopadlo následovně. 1-2. Kdo to byl? A 14-3. Tak to získá... Ne, tak jako někdo hodnotí ten remaster. Zas takový velký posun, že jo? Oproti původní hře. Tu není. Furt tady řešíme dilema a musím přepínat. No. Snad PlayStation 5 Pro už to bude kapánek lepší. Ale takhle dá se to, no. Možná, kdyby tam byl režim automatického přepínání, že při akci se vám to třeba přepne na 60. A nebo úplně nejlepší bylo, jak jste psali, kdyby to bylo třeba 45 snímků, něco mezi. Proč to tam nedali? 45 snímků a vyšší ostrost. Skoro 4K. Jo. Víc než 2,5K. Něco. To by bylo úplně nejlepší. No, nevím. Takže má to 3. Tak, je to tam. Díky. Zítra chci ještě taky stavět Lego, ale. Takže. Budeme asi, budou možná třeba 3 streamy. Budeme pokračovat v příběhu. Předtím bychom si dali ten survival. Co můžeme dát třeba, já nevím. Od 18 hodin třeba. Ve 20 dáme ten survival a pak ještě budu večer stavět Lego. A já nevím, jestli existuje nějaký Lego z The Last of Us, to asi ne. Já se s vámi zkusím podívat. Já vím, že tematicky je hodně takových herních, těch, to je známá série a to nemá. Ale třeba od Sony Horizon, to je, to tady mám nastavení. The Last of Us, nevím, víte o tom, že by byl nějaký Lego z The Last? Já se to s vámi, to by bylo taky pěkný sestavit, nějaký klikera nebo něco takového, to by se mi líbilo. Tak uděláme miniaturu, tak PlayStation dneska měl hlavní roli, jo. Tak a jdu ukončit loto, vítězem se stává a 1000 paskolinů získává Franta Zumer, gratuluju Franto. Máš teďkon, měl jsi 904 paškojnů a máš 1904. Je to tam. To jsi říkal, že už stavět nebude, že se na to potom jenom práší. Ne, to já budu stavět furt, toto. Je naopak, já udělám nějakou poličku, ukážu kde. Mě napadlo, že bych ji měl takhle, víš. Tady bych si ji takhle udělal přesto. Tam je docela mezera za tím stolem, tam by mohla být taková nějaká rohová. A tady to Lego bych měl v téhletý oblasti. Tady ještě něco se vejde. A zase, když to budu překrývat takhle, tak ho neuvidíte. Tak já nevím, no. Zase to překrývám, ale já nevím, kde bych to... Hele, tady mám The Last of Us, to jsem dostal tenkrát od toho. Pařana... Robot? Robocop? Ne. Něco s robotem. Jak on se jmenoval? No to je jedno. Tak ten mi to poslal. On to nechal vytisknout. To se tak jako nedá se. Hele. No, tak to je hezký. Tak mám taky alien. Tam vidíte, to je srdcovka. To mám i tady, že jo. No. No já nevím, kde bych to Lego měl. Tak jedině vyřadě nějaký tady šaškárny. Dá to sem. No tak tam to mě napadlo. Asi jo. Pak když hraju a vy přepnete kameru, tak já jsem většinou takhle, nohy mám vždycky takhle úplně, že jo. Tak tam by bylo to Lego potom. Vždycky říkáte, že u toho ležím. A bude, to je pravda, ale já mám takovou lehací židli totiž. Ale ty se tam vejdu, já se tam vejdu, to je důležitý, no. Já se tam ještě vejdu, no. Tak jo, tak jdeme dát asi poděkování. Tak děkuju bronzovým členům
za jejich podporu, Silvrum stříbrným též a Goldum zlatým. Jo, asi bych měl to, že jo. Dá tohle, to je lepší. Strider.cz, jeho YouTube kanál Cestovní vlogy dělá, Petr Schiller, jeho teta Eva Karline, hraje tam na kytaru, Marek Schneider, Lukáš Zedek, Petr Porchius, Jakub Macek, Martin Vožda, to jsou zlatý pařani Gold. A speciální poděkování patří Zdeněk Beneš, Michal Yamamoto, Roman Cihlář, mají 20 paškojnů za veřejný odběr. Novým pařanským členem Jan Janko, díky za podporu, děkuji moderátorům a četařům. Stano se Lumír Malík a Franta Zumr. Díky. Přeju vám dobrou noc, pohodovej víkend a naviděnou zítra, přátelé. Zdař a pář.